pondělí 25. září se na Petrovické radnici uskutečnilo v pořadí již 19. zasedání zastupitelstva obce Petrovice u Karviné. Projednání bylo připraveno celkem 19 bodů. Řešila se zde celá řada otázek, převážně těch, které se váží k realizaci projektů na území obce. Jedním z nich je i projekt Na kole po železné cyklotrase, kterou by obec měla realizovat společně se sousedními polskými obcemi Godów a Zebřidovice, ale i městy Jastřembě-Zdroj a statutárním městem Karviná. Tento projekt navazuje na v letošním roce realizovaný první úsek cyklostezky v délce 2 kilometrů v lokalitě Závada Olšiny. Dalším z projektů, které dnešní zastupitelstvo zahájilo, je realizace projektu objektu polytechnické výchovy, to znamená přestavba bývalých stavebním salmonie pro potřeby základní školy. Samotná realizace, pokud vše půjde podle plánu, by měla být zahájena v jarních měsících příštího roku. V rámci navrhovaných úprav dojde k sanaci spodní stavby, úpravě sociálního zařízení, úpravě schodiště a zpřístupnění pro handicapované osoby. Výměnu čekají také elektrické rozvody, topná soustava, omítky, stropy a podlaha. Při realizaci druhé etapy vzniknou v podkroví učebny volnočasových aktivit, a to jak pro potřeby školy, tak i pro veřejnost. Dalším z projednávaných bodů jednání bylo projednávání darovacích smluv mezi obcí a římskokatolickými farnostmi Karviná a Petrovice u Karviné. Církev obci daruje část svých pozemků. Jde o přístupové komunikace k místnímu hřbitovu a kinologickému cvičišti, včetně pozemků cvičiště. Dále zastupitelstvo rozhodlo o poskytnutí daru Petrovické farnosti na opravu věže, která je v havarijním stavu. Jedná se o věž na kostele svatého Martina v Petrovicích u Karviné a částku, kterou se rozhodlo zastupitelstvo poskytnout na rekonstrukci této věže, je 710 tisíc korun. Příští zasedání zastupitelstva je plánováno na 11. prosince. Z Petrovic u Karviné, Eva Ilková.